Komiks bývá už dnes zařazován mezi takzvanou krásnou literaturu. Obrazový příběh nazvaný Vrána je starý už téměř 30 let. Temný děj provází i neméně temná legenda o tom, jakou smůlu nosí toto dílo jeho šiřitelům i tvůrci samotnému. Možná neberete vážně komiksy, možná je to všechno jenom legenda, aby se nějaké dílo stalo interesantním a přitažlivějším, ale tohle posuďte prosím až po skončení reportáže Petra Bělíka. Má to být taková vlastní terapie. Mladý Američan James O'Barr se chce kreslením pouze zbavit depresí. Ze zoufalství, smutku a drog ale pod jeho rukama vzniká kniha o pomstě, která bude přinášet jen smůlu, neštěstí a dokonce i smrt. Někteří tvrdí, že kniha je prokletá a že ji proklel sám autor. Ta kniha se jmenuje Vrána. On do tohohle komiksu vylil veškerou tu svoji bolest, ten svůj smutek, ten svůj vztek. První 3 vydavatele, kteří ho vydávali, tak zkrachovali a i my sami máme velice jaksi nepříjemné zkušenosti s vydáváním Vrány, kdy při prvním vydání v podstatě se nám stala nevysvětlitelná chyba, při které se nám zalily vnitřky všech písmenek a v podstatě jsme museli celý náklad vyhodit a začít tisknout znovu. Při druhém vydání to byla úplně neuvěřitelná paradoxní situace, kdy v tiskárně postavili nový stroj a první úplně věc, která se tam měla tisknout, byla Vrána. A Statix špatně spočítal podlahu, což se zjistilo až daleko později a celý stroj, který stál asi 80 milionů, se propadl do země. To nejhorší ale má teprve přijít. Režisér Alex Proyas se rozhodne, že Vránu oživí ve filmu. Celé natáčení od začátku do konce provází nekonečná série neštěstí. Požár kulis, těžké zranění štábního tesaře, automobilová havárie výtvarníka a další a další. Vrcholem je ale smrt představitele hlavní role přímo na place. Faktorem, který ty neštěstí vyvolával, byl obrovský stres a tlak, pod kterým ti lidé byli. Další důležitý faktor byl věk těch tvůrců, protože většina těch lidí byli lidé, kteří se nepohybovali kolem filmu dlouho, byli málo zkušení a to se v podstatě stalo osudné i v případě smrti hlavního představitele Brandona Lee. Legenda o prokleté knize se ale už nedá zastavit. Vše navíc umocňuje propojení osudů autora Jamese O'Barra a Brandona Lee. Oba měli chvíli před svatbou. O'Barrovi zabil snoubenku opilý řidič a on ze zoufalství napsal Vránu. Brandon Lee kvůli roli v ní přišel před svatbou o život. Ale ať už jde o prokletí nebo ne, Vrána rozhodně není obyčejným komiksem. You know, for a long time I thought it was kind of like a therapy or like working out all my problems or angers or frustrations out on paper. You know, and it was a lot cheaper than seeing a therapist or something. Když James O'Barr začíná v roce 1981 Vránu psát a kreslit, ještě ani neví, že půjde o komiks. O'Barr dokonce nedokáže nakreslit víc než pár obrázků denně, pak musí přestat. Tak moc je to pro něj citově vyčerpávající. Také proto trvá napsání Vrány dlouhých 9 let. 9 let, kdy se postupně učí kreslit. Nesnaží se opisovat od jiných komiksových autorů, čerpá z malířů doby renesance a baroka. Navíc střídá několik způsobů a stylů kresby, takže to vypadá, jako by knihu každou chvilku kreslil někdo jiný. Výsledkem je temný příběh mrtvého rockera, který se mstí za vraždu své snoubenky. A z každé stránky dýchá nenávist, s jakou ji autor kreslil. Je to kniha, která ve vás něco nechá, která vám zůstane v hlavě a o který vy budete do budoucna určitě přemýšlet a 100% se k ní po čase vrátíte. O'Barr komiks původně ani nechce vydávat. Nechce, aby někdo četl jeho vnitřní pocity. Chápe Vránu jako svou v podstatě intimní záležitost. Když ho pak vlastník komiksového krámku přesvědčí, aby Vránu vydal, dlouho zamlčuje, že je to jeho zpověď a vydává ji za detroitskou legendu, kterou prý slyšel. Barr nepovolil vlastně vydat vydavatelům ve Vráně všechny stránky, které namaloval. Pravděpodobně proto, že se tam příliš již odhalil. Ono už i to, co tam je, tak je jako veliké otevření se toho Barra a jeho duše a toho, co vlastně prožil. You know, something has to be worthwhile for me to invest that much emotion into it. So, you know, all the projects that I've done, you know, have been like a real personal statement for me. Komiks plný zloby má u čtenářů okamžitý úspěch a stává se nejprodávanějším černobílým komiksem na světě. Tento primát nakonec drží více jak 20 let po svém vydání. Vypadá to, že s Vránou odletěly všechny O'Barrovy starosti. Smutek přebolel, komiks vydělává velké peníze a hlavní roli ve filmu Vrána hraje Brandon Lee, ve kterém našel O'Barr spřízněnou duši, komiksového fandu a téměř bratra. Teď se ale natáčí jedna z posledních scén a Vrána zamává křídly smrti. Brandon Lee se rozhodl, že si nevezme
neprůstřelnou vestu, protože tu scénu považoval za natolik banální, že se mu nemůže nic stát a hlavně mu vadilo, že kostýméři nebyli schopni tu neprůstřelnou vestu pod tím kostýmem schovat, že by byla vidět. Neuvěřitelnou souhrou mnoha náhod vyletí z hlavně pistole ostrý náboj a Brandon Lee umírá. Jamese O'Barra sráží smrt další blízké osoby na kolena a těžce zmítán depresemi nachází útěchu znova v alkoholu a drogách. Možná v sobě vrána skutečně nese prokletí, možná v ní je skutečně tolik zloby, že přivolává jen neštěstí. A možná je vše jen nešťastná náhoda, která knížce dobře pomáhá v prodeji.